Vítejte u našeho dalšího videa, které reaguje na aktuální ekonomickou situaci. Ve zkratce bychom ho mohli nazvat ekonomický lockdown podzim 2020. Jmenuji se Jirka Lukáš a rád bych vám ukázal, jak pomocí digitální technologií zvládnout tuto krizi, případně překonat zvýšený nával objednávek, které přichází z vaší e-commerce platformy, čili z e-shopu. Jak jsem již naznačil, jedná se veskrze o digitální transformaci vaší běžné kanceláře do onlineu. Možná se vám tato změna zdá příliš radikální a nejste na ní připraveni, ale věřte, že vaše konkurence nikdy nespí a pokud tu změnu neprovedete vy, provedou ji oni a získají výhodu. Pojďme na to. Těchto pět bodů vám pomůže s touto transformací. Jedná se o interní komunikaci, organizaci práce v digitálním světě, online porady, práce z home officeu a zvládnutí videonástrojů na konference. Interní komunikace je alfou a omegou ve fungování firmy. Nepředstavuje nic jiného, než komunikaci mezi vedením a zaměstnanci. Obzvláště v období krize je potřeba tuto komunikaci zachovat, protože je potřeba sdílet interní nařízení, reagovat na nařízení vlády, reagovat na vznikající poptávku, anebo naopak říci, že dneska zavíráme provozovnu. To vše je potřeba mít na jednom místě, aby vaši zaměstnanci věděli, kam mají pro tyto informace jít. A jak to zvládnou? Stačí vám pár jednoduchých nástrojů. Nějaká komunikační nástěnka, kam mohu rychle a snadno vkládat zprávy, nějaký blok s články, kde mohou být dlouhodobější informace, a pak dokumentový sklad, kam mohu vkládat třeba vzory smluv, vzory objednávek nebo produktové listy. Organizace práce v digitálním světě je stejně jednoduchá jako interní komunikace. Stačí vám na tom nějaký online úkolovací systém, do kterého lze snadno zadávat úkoly a přiřazovat je konkrétním osobám. Výhodou těchto systémů je to, že nemusíte být vázáni na čas a místo mezi zadavatelem a řešitelem úkolu. Každý online úkolovací systém by měl obsahovat několik základních věcí. Možnost definice hlavičky, tedy o jaký úkol jde, v jakém termínu se má řešit a komu je přiřazen. Pak by měl obsahovat nějaký popis s možností přiložení dokladů, které se k tomuto úkolu vážují. A pak mít možnost komentovat průběžný stav. Ostatně komentování průběžného stavu a sdílení s dalšími osobami je výhodou online úkolovacích systémů, kterou bohužel v běžném světě nemáte. Další součástí úkolování je i kontrola provedené práce. Tuto kontrolu můžete v digitálním světě provádět třeba i večer, když se chcete podívat, co vaši podřízení odvedli za práci. Zároveň můžete vytvářet pohledy na projekty, které třeba vedete. Taky velká výhoda. No a v neposlední řadě také můžete realizovat zastupitelnost lidí. Když vám někdo vypadne a vypadne tak, že opravdu má horečky, tak ho můžete nahradit jinou osobou a on může navázat tam, kde jeho kolega skončil. Vedení porad v online světě funguje téměř stejně jako v běžném klasickém pojetí. Skládá se ze dvou rovin. Jedna věc je nějaká technologická, čili náhrada za fyzické jednačky, a druhá věc je příprava na porady. Přípravu bychom v digitální světě neměli odbít, naopak více jí zdůraznit. A o co přesně jde? Jde o to stanovit konkrétní program porady, stanovit cíle porady, stanovit časový rámec porady, aby všichni zúčastnění věděli, jak dlouho porada bude trvat. Je dobré taky říci, kolik bodů se v poradě nachází a případně jim stanovit časové limity. Důležité je také si určit, kdo bude zapisovatelem, kdo bude moderátorem, případně kdo bude časoměřičem. Co se týče nástrojů, stačí si zvolit nějaký jednoduchý videonástroj, kde se můžeme všichni připojit a ideálně se i vidět. K tomuto videonástroji potřebujeme i nějaký online nástroj na zapisování výstupů z porady. Nakonec žádná porada jakoby neexistovala, pokud z ní neexistuje zápis, obzvláště pokud cílem zápisu je stanovit nějaké body a ty pak následně předat k realizaci na konkrétní osoby. I práce z domu má své pravidla a je potřeba je respektovat, aby byla dostatečně efektivní a smysluplná. Lze ji rozdělit na dvě části.
co se týká zaměstnanců a co se týká zaměstnavatele. Z pohledu zaměstnavatele jde především o věci typu, jak předat úkoly, čili používat nějaký online úkolovací nástroj. Jak udržet sociální kontakt se zaměstnancem, protože zaměstnanec, který ztratí kontakt s firmou, začíná být odpadlíkem, který nehledí na zájmy firmy. Dále je potřeba udržovat priority u zaměstnance, což lze udělat třeba zavedením pravidelných face-to-face videokonferencí, třeba jedenkrát za týden. Další věcí je třeba přechod na vykazování odpracovaného času u konkrétních úkolů. Obzvlášť pokud jste své původní zaměstnance ohodnocovali nějakým fixem, tak tady máte možnost sledovat to časově. Klíčové je i stanovení pracovní doby. Toto je věc, která patří do obou dvou segmentů, jak zaměstnanec, tak zaměstnavatel. Zaměstnavatel totiž potřebuje vědět, kdy jeho zaměstnanec, který pracuje doma, čili v home office, bude zastížení i pro ostatní kolegy. Nyní si řekneme něco k zaměstnanci. Zaměstnanec, který pracuje z domu, by měl respektovat to, že je v práci. Tento stav lze navodit i tím, že si vytvořím nebo pokračuji v rituálu, který jsem dělal standardně, když jsem chodil do práce. To znamená, nezůstanu v pyžamu, ale převléknu se z pyžama do oblečení. Zároveň se musím se svojí rodinou, pokud zůstává doma, domluvit na tom, že já pracuji a že pracuji od nějakého času do nějakého času. Jak jsem již říkal, je potřeba udržovat i kontakt s firmou, to znamená, musím mít vyčleněné třeba časy konkrétní na konzultace. Zároveň je dobré, abych si předem vyjasnil, jaké potřeby ke své práci doma potřebuji. Pokud jsem účetní a potřebu k tomu účetní program, měl bych si vzít třeba z práce notebook, kde mám nainstalovaný svůj účetní program. Pokud potřebuji nějaké speciální grafické pomůcky, tak si je musím přinést taky. Nezapomeňte se také zároveň o sebe pečovat doma, to znamená pauzy na kafe, na čaj, oběd, to všechno můžete realizovat a chovejte se tak, jako kdybyste chodili do práce. Posledním nástrojem, který pomáhá ve vytvoření mobilní kanceláře, nebo můžeme si taky představit to jako digitální kancelář, jsou videokonferenční nástroje. Doba, kdy se video realizovalo přes drahé VoIP systémy, je dávno pryč. Dneska vám stačí už jenom notebook s videokamerou a mikrofonem, anebo případně i mobilní telefon. Já vám představím tři nástroje, které jsou velmi jednoduché na své ovládání a můžete je použít teď hned. První je webová, čistě webová služba Verbai, kde vám stačí spustit webový prohlížeč, otevřít si konkrétní službu, definovat si místnost a i bez nějaké registrace nebo placení máte k dispozici 4-uživatelskou místnost pro videokonferenci. A druhým nástrojem, pokud používáte Office 365 ve firmě, je Teams. Teamsy jsou jak četovací nástroj, tak i videokonferenční nástroj. Opět vytvoří se jenom místnost, tam se odešle pozvánka všem přítomným, které jsou vyzváni k tomuto videohovoru a spojíte se. Posledním nástrojem je Google Meet. Tento nástroj je vázaný pouze na existenci Gmail účtu, jehož založení je velmi jednoduché. Ve své základní verzi může poskytovat prostředí až pro 10 uživatelů, kteří vedou vzájemnou konferenci. Všechny tyto nástroje poskytují službu sdílení obrazovky, což je velmi důležitá věc, pokud řešíte nějaký složitější projekt a potřebujete si nasdílet nějaký graf, excelovskou tabulku nebo nějaký obrázek, který je mnohem více vysvětlující než 1000 slov. A to je všechno, co se týče online video nástrojů. Závěrem bych rád řekl, že i když transformace z vašeho běžného provozního režimu do digitálního světa není tak těžká a nástrojů, jak to provést, je více, dokáže si představit, že tento úkol pro vás bude složitý. A pokud tomu tak je, neváhejte se na mě obrátit a využijte třeba tento e-mail.